Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska si otevřeme Retail Box Series 1 2021-2022. Retail Boxy Upper Deck Series jsou jedny z mála Retail Boxů, který se dají otvírat. Důvodem je to, že tam jsou Young Guns karty, které jsou vkládané úplně ve stejném poměru jako v hobbyboxech, a to jednak u čtyřem. Jediný rozdíl v tom je, že nemůžete vytáhnout ty paralelní varianty Exclusive a High Gloss, které už se šplhají do astronomických částek. Nicméně velice zajímavé jsou i ty základní Young Guns, a to je na retailech to zajímavé. Myslím si, že letos jsou retaily zajímavé i tím, že je tam v každém balíčku něco, nějaký insert, karvaska a podobně. Navíc tam máme letos novinku v podobě červených dezlers, které jsou vkládány jedna ku 12, takže bychom měli mít dvě dezlerky červené a jednu dezlerku modrou, to si myslím, že na retaily je fajn. Jsou tam inserty v hobbyboxech, handoupy, honor roll, debut dates a podobně, electromagnetics. Takže se máme na co těšit, zase tam nejsou ty paralelní varianty, ale může tam být třeba paralelní varianta Rookie Retrospective Jersey, která je jedna ku 72 balíčkům, takže ten obsah toho Retail Boxu může být zajímavý. Samozřejmě nejdůležitější jsou ta jména na Young Guns, tak doufám, že se nám podaří co nejlepší. Tak se mrkneme na Retail. To jsem začal dobře. Na to. Walker, Ristolainen, Radulov a Electromagnetics, Kirill Kaprizov. Super. V prvním balíčku. Sophomore insert Kirilla, Koskinen, Hanifin, Archibald a Hoglander. Box posunu, radovky dám vedle, předpokládám, že tam bude tolik hitů. Tak, druhý balíček, Haig, Lafreniere, Brett Marchand a Rookie Retrospective Kaapo Kaakkonen, další insert, Fowler, Meyer, Kurashev, Heiskanen. Zrty jsou fajn. McCann, Keller, Backstrom a Young Guns, Zacha Jonesa z New York Rangers. To vypadá super. Doufám, že v těch detailech, kdyby to bylo lepší než v obyčkách, to by to bylo parádní. Aho, Darnell Nurse, Chudobin a Kyle Makar na řadové kartě. Takto. Si nenatahuju přes celý stůl. Ekman Larsson, Jordan Greenway, Patrick Hornqvist, Samuel Girard a další Young Guns. Je to Alex Baye Bullet, Stampy, Foligno Skinner, Jason Robertson. Takže už máme dvě Young Guns z šesti. Takže to třeba ty jména časem můžou být dost zajímavější, můžete to vidět na posledních nováčcích. Tory Krug, Scheifele, Kerfoot, Bergeron a máme kanvasku, je to Elias Lindholm z Calgary, Vítek Vaníček, Henrik, Troy Terry. Musím teda říct, že stav těch karet ještě zhodnotíme na konci, ale jo, tak tedy nic moc, ale přijde mi to lepší než v těch hobíčkách. No mě ty Young Guns, že jsou v pořádku, to je nejdůležitější. Vidíme, jestli ten Zygras třeba bude
pořádku, to bylo fajn. Tak, a tady vypadá, že máme memorabily. Je Puliarvi, Ondra Palát a máme pěknou memorabilitu ruky Retrospective jersey. A je to Any Tolvanen z Nashville. Má malinko bílou tu horní hranu, ale to si myslím, že... No, tohle je dobrý. Tohle je fajn karta, vypadá moc hezky naživo. Any Tolvanen ruky Retrospective. Jason Sacker, Nick Schmaltz a John Carlson. Samozřejmě jména mohla být lepší, ale taková jersey se počítá. No, zatím byly se příjemné rozbalování, když to porovnám s těmi loňskými retaily, které jsem rozbaloval předtímto. Toffoli, Lucic, Tristan Jerry a Spencer Knight. Honor Roll, paráda, rookie insert. Giroux, Bukvist, Theodore a Merzlikins. Z toho dostanu. Nečas, Peší, Ayafalo, Ekman Larson a další honor roll, tentokrát Ryan O'Reilly, Perron, Coyle a Shea Weber. Jsem hodně zvědavý na ty červený dazzlerky. Carter Brehegi, Pažou, Rilly, checklist Robertsona a Kaprizova a když jsem to nakousl, tak tu máme první červenou dazzlerku a je to Kuba Voráček, tak to je super pro nás. Ještě v dresu Philadelphia, nicméně ta karta vypadá parádně, to si myslím, že bude zajímavá aukce. Všechny karty půjdou do aukcí, tyhle hity, řadovky těch tam je několik setů, si myslím, máme i odložené, kdyby vám nějaký hráč chyběl a my to nedoplnili, klidně napište. Protože to nechceme úplně zahlcovat tu nabídku jenom žadovými kartami. Takže z tohohle boxu půjdou hlavně a inzerty Young Guns a podobně. Marchand, Demko, Zadina, Crosby a debut dates Alexis Lafreniere. Super. No. Monahan, Kapanen, Strom. Carter Hart, Vasilevský, Kemba a Young Guns, Dakota, Joshua, to jsme myslím ještě neměli, ze St. Louis, Peterson, Namestnikov, Ferraro a Nylander. Hezký, hezký. Tak. Půlka Young Guns za námi. Delorier, Tierney, Taves a portrét Kirilla Kaprizova. Super. V každém balíčku zatím něco, to velice chválím. Carlson, Miller, Kirill Kaprizov na řadovce a Jonathan Huberdeau. Debrask, Saros, Binnington a další debut date teďka Jack Redbone z Vancouveru. Kadri, Bobrovský, Sergachev a Nedělkovič. Zase rozbaluju předpisově. Jendl, Norris, Konekny a další červená dazzlerka. A je to Jacob Chychrun z Arizony. To bychom si asi představili malinko lepší jména. Brett, Tyler Johnson a Adam Fox. Nicméně to vypadá parádně. Teď koukám, že v pozadí je i logo klubu, to jsem si předtím nevšiml. Tak to z tohohle pohledu to vypadá dobře. Co mám teda nedostatky? To určitě bude i na těch jiných barvách. Tak.
Sirelli, Panarin, Bailey, Kemper a naše čtvrtá Young Guns je Matt Kierstedt z Floridy. Slavin, Kempe, Hjalmarsson. Smith, Marchessault, Kako, Ledy a Kyle Connor. Na portrétu Tarasenko, Denov, JT Miller. Tierney, Delorier, Krug a Kanvaska je Logan Couture. To jsme si měli v obyboxu. Moc pěkná. McAvoy, Gensel, Hayes a TJ Brody. Peterson, Forsberg, Jendl, Tomáš Hertl a Hando P, Seth Jones, Morrissey, Winger, Ryan Pulock, Backstrom, Lebank, Kubalík, Verensky a tentokrát máme modrou. Máme brankáře, nováčkovského brankáře Boston Bruins a je to Jeremy Swayman. A není tam to logo, si říkám, že bych si dal. Takže na těch červených je dokonce logo v pozadí. Nicméně tohle je super trefa. Jeremy Swayman na Dazzlerce. Paráda. Hall, Carter a Jeff Petry. No zatím ten box, jak můžete vidět před sebou, si myslím, že je velice fajn plněný na to, že je to retail. Lafreniere, Haig, Myers, a je tam Cole Caulfield, super, super, tak to mám radost. To si myslím, že se nám daří náramně teda. Dáme tady Zeka Jonesa bokem, Cole Caulfield má úplně miniaturně bílej rožek, to asi ani není na naznačení, není to asi 50 10, nicméně karta nemá žádnou bílou hranu, nic. Super, Cole Caulfield a Young Guns. Tavares, checklist, Domi a Grzlik. Takže dobré jméno se povedlo a ještě by nám jedna měla zbýt. Tage Thompson, Richard Páník, Zach Parise, Tyler Seguin a Kanvaska je Patrick Kane. To jsme myslím také měli. A už se mi to opatrně přišlo dost karety na přeprodej. Tolvanen, Falk, Gordy. Patrick Kane určitě neurazí na žádné kartě. Lankinen, Trevor Moore, Thomas Grace a na handou P Sidney Crosby. Edmundson, Kuznetsov, Dubois a Jack Hughes. Crosby na insertu. Poslední dva balíčky. Robinson, Debrinkat, Craig Smith a máme Young Guns Canvas a na ní je Wyatt Kalinuk. Tohle už jsme myslím prodali přes web. Nicméně Young Guns Canvas na Retail Box, paráda. Paráda. Truba, Eberle, Donskoj a Colin White. A myslím si, že nás čeká ještě jedna Young Guns, klasická, ta Canvas by měla být, jak myslím, to jako
dřív 1:48, takže na dva boxy. Tak to jsme vybrali ten správný. A v posledním balíčku na nás čeká Burns, Kerfoot, Shifley, Tomáš Hertl a je tam Young Guns. A je to Jack Aiken. To jsem ještě nevěděl. A ten už má malinko tu bílou. Úplně takový dvě tečky. Tohle asi ještě v pořádku, ale u jiných jsem to neviděl. Nicméně Jack Aiken. Jsem rád, že jsme třeba doplnili Young Guns, který jsme úplně neměli, tím, že jsme otvírali case, hlavně Cofielda. Ještě to dojedu. Eichel, Eichholm a Chicharán. No já jsem nadmíru spokojený s boxem. Si myslím, že to přesvědčit, co tady máme všechno vyskládáno před vámi. A myslím si, že to toho až i bez toho Cofielda. A ty dazzlerky jsou moc fajn inzerty. Ale s Cofieldem a navíc ještě Young Guns Canvas. Ten box zůstává další rozměr, tak super. Tak to bylo více než dobré, když to porovnám s boxy loňských series retailů, které jsme otvírali mimo kameru, které uvidíte jak na našich sociálních sítích, tak na webu, hlavně karty se dostanou do nabídky. Tak ten obsah nebyl tak nabitý jako v tomto boxu, a ano, tady to vyšperkoval samotný Cole Cofield, ale i tak ty další karty byly prostě fajn, třeba v těch ostatních retailech jsme měli hodně pouze řadovkových balíčků, což si myslím, že není úplně ideální, zvlášť když těch insertů je tolik, že se do toho balíčku dají dát. Karty se samozřejmě objeví na více s tímto videem a všechny lepší karty, včetně Cole Cofielda, dáme do aukce od 25 korun, ať je má možnost získat každý. U některých Young Guns poznačím malinko poškození, třeba u Cofielda je ten rožek pravodole a lehce bílý, radši to vyfotím, je to drahá karta, nicméně i takové karty se prodávají, hlavně se to takhle táhá z těch boxů a přijde mi fair pro obě dvě strany o tom poškození vědět. My si dáme soutěž, soutěžíme o box Upper Deck Extended Series Hobby 2020-2021 a vyhraje jeden náš odběratel, který odpoví aspoň na jedno video v měsíci květnu. Na čím více videí odpovíte, tím více hlasů do losování získáte. A dnes se vás ptám, jakého hráče na Young Guns ze Series 1 2021-2022 považujete za černého koně? A nemyslím tím samozřejmě Cofielda nebo Zigrese, ale kterého z dalších nováčků považujete za černého koně, který by časem mohl vyletět na ceně nebo hlavně se rozehrát k dobrým výkonům. Protože ty jména se teprve formují, některý překvapí až časem, můžete to vidět a na spoustu hráčů z minulosti. Takže který je podle vás černý kůň, jestli je to třeba z nějakého vašeho oblíbeného týmu, nebo jste jen prostě viděli a přijde vám nedoceněný, napište do komentáře a získáte tak šanci vyhrát hobbybox, co si myslím, že je fun. Nezapomeňte dát like a nezapomeňte být odběratelem a já se na vás budu těšit u dalších videí. Mějte se fajn, ahoj.